Ale dobrý den, chyběl jsem... Aha, vy asi budete chtít vel asi tu soutěž, že? Tak jo, a jednoho Golden Huge Roka vyhrává... To už já se bojím, jsem nervózní... A vyhrá Patik.cz, takže kámo, já ti gratuluju. Ok, hoši, ale vy ostatní rozhodně nezoufejte, protože pro nás mám další soutěž, a to o Huge Pixel Catoši. Jo, je to tak. A pro zapojení do soutěže stačí mít odběr se zvonečkem a dolů do komentářů napsat vaše jméno. Jo, je to všechno a jo. A soutěž si vyhlásíme, až dáme 1000 odběrů. A ještě bych chtěl poděkovat Saboškovi, díky kterému můžu o tohle Huge Pixel Cat udělat soutěž. Takže děkuji strašně moc, kámo, a my jdeme na video. Kámo, Capek mi nabízí kapika za free. Já jich mám hodně. Kámo, ale tak, je to strašně moc. Kámo, děkuji. To je kámo banger. Ale ať se něco hodím. Ono to je jako by nic, ale aspoň něco, jo. Ať máš prostě něco z toho. Přijme to nesprávný, ty. Vem se, pošli další Huge za free. Kámo, to ne, počkej. Tohle to je vážná situace už. Počkej, jako to mi jako dáváš za free tohle. Kámo, tohle to nemyslíš vážně, ne? Podle mě si to nahráš a třeba až si to vezmu, tak uděláš video, že skemu, nebo něco takovýho. To mi nemůžeš dávat za free, ne? Free vem si, kámo, to je insane. Děkuju, kámo, strašně moc díky. Hele, já ti sem hodím 1 miliardu. Je to úplný nic oproti tomu, co mi dáváš, ale aspoň něco, kámo, aspoň něco. Kámo, prostě co? 4 huge pety za free, který mají prostě dohromady hodnotu třeba, já ani nevím kolik, kámo. To je insane. To by se líbí i ten Pegasus, že? Kámo, jestli bys mi ho dal, já bych udělal třeba stojku, jo. Sice byste ji neviděli, ale prostě. Máš tam další něco za free. Kámo. Tak ukáž, kámo. Ne, Huge Nightfall Pegasus, kterých existuje jenom skoro 7000, kámo, 7000 existuje, ani ne. Kámo, to je insane. Free, kámo, free, děkuju, kámo, děkuju, ukáž. Já fakt mám, hoši. Prostě jak svítí, to je úplně hustý. Vady, podívej se do banky, počkej zás, počkej a... To mi doufám nedávaj za free. To je snad zbuk, ne? Nebo... Free, kámo. Trojzubec je insane, hoši. Trojzubec je magor. Trojzubec je bláze. Čum ten, co mi dal za free, to je prostě insane. Počkej. Varie. Ty jsi to ještě pojmenoval, kámo. Chce, abych prostě dá invite do banky. Pošleme asi třeba dohromady už 15 huge petů. Jediný, co k tomu napíše, je free. Kámo, co to je? Takže kámo, trojzubec. Děkuju, kámo, děkuju. Kámo, tak ten super korgi vypadá naprosto úžasně, kámo. Má úplně plášť a je... Hustej. Ok, hoši, a to bude z dnešního videa opět všechno. Já vám děkuju za dokoukání, jo. Můžete dát like, odběr, samozřejmě zvoneček, jo. A jo, čau.